According to the map, I should cross this highway to get closer to the safe point. Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa z našeho sedmidenního halloweenského speciálu, které je ze hry Deadlight. Tahle hra je vcelku velice nová, respektive je stará pouze pár dní a okamžitě co vyšla, tak mě zaujala a já jsem si ji na Steamu koupil. Čím víc jsem ji hrál, tak mi bylo jasný, že se opravdu hodně hodí na tento náš halloweenský speciál, protože za prvý vidíte, že je to plošinovka, víceméně hodně opravdu temná plošinovka a toto je, můžu říct, ten zářivější level ze hry, ale plošinovka odehrávající se za zombie apokalypsy, takže myslím, že téma více než hodící se. A jdeme tedy na to. Ten popis by myslím, že zatím stačil, protože tady samozřejmě nikterak nechci extrémně popisovat hru. Trošku podobnost můžete vidět s již starším Limbo, které je opravdu tomu víceméně podobné, řekl bych, ale tohle je přece jenom trošku barevnější a trošku je odlišné, uvidíte sami. Tak. Ujej. OK, dobře. Já protože zatím tohle je v celku začátek hry, tak nemám žádnou zbraň, to znamená, že se s tímto zombíkem musím vypořádat nějak po svém, nejlépe asi by bylo, kdyby se mu takhle přeskočil a vůbec se ho nevšímal. Tady vidíte, že můžu vlézt do místností, které se mi potom tady jakoby zjeví, což je hodně pěkný. Líbí se mi to, jak je to tady řešený, prostě z temnoty se potom zjistíte, že tam je doopravdy nějaká místnost nebo nějaký další lokace, takže potom ty, ze kterých vyjdete, tak zase třeba stmaví se a opravdu to dodává na atmosféře, která už je takhle sama o sobě hutná, protože tady vidíte, že už tady tak krásně jako na začátku není a pořád je to přece jenom takové světlejší místo ze hry. Tady naštěstí už taky vidíte sekiru, takže já si ji vezmu. Prosil bych to i s hlavou. Náš hlavní hrdina se opravdu s ničím nepáře, ono by možná se slušilo tady říct i nesere, protože přece jenom to téma, který tady máme, není zrovna žádný pro malé dětičky, asi řekněme, a ta hra, jak to vykresluje, tak taky není zrovna pro malé dětičky, když samozřejmě pravděpodobně to i malé dětičky budou hrát. Sekera slouží nejenom k bojování, ale i k přesekávání zamku, jak jsme tady viděli, což je samozřejmě dobrý. Tak, tady já vyskočím, taky vidíte, že náš hlavní hrdina je celkem velice akrobaticky vyspělý, nebo dobře mu to skáče, což samozřejmě je nutnost pro tuhle hru. Tady se bude skákat opravdu hodně a bude se skákat opravdu pěkně, to vám můžu zaručit i v tomto videu. Takže na to se určitě můžete těšit. Zombíky tady masím, oni vydrží celku dost, to co teď jste viděli, já vám potom vám, až to bude více jasnější, tak vám to řeknu o tom. A jdeme dál? Tak, tady je nějaká autoopravna. Nebo něco takového. Co tady vidíme? Jeden zombík úplně vlevo dole, ten spinká. Tamhle jeden papá a jedna zombačka tam stojí a kouká na tamto jak papá. Dobře, takže slezeme dolů a uvidíme co. Jej, no pojďte. Pojď. Já nejzkusím schodit auto. Ťuk! Oh, nechtěl bych být tebou zrovna. Hele, ta hlavička, nebo něco. Tyto dva zkusím zabít, protože tady se očividně objevil další. Tak, teďko to, co vidíte okolo obrazovky, to je, že mi dochází stamina. Náš hlavní hrdina není opravdu žádný Superman, je to normální člověk, který se snaží přežít, což je věc, která zase krásně dokresluje tu survival atmosféru. To u hodně zombie her nebývá, tam si připadáte prostě jako totální vraždící mašina. Tady opravdu si nepřipadáte jako totální vraždící mašina. Náš hrdina se unavuje během, skokem a nejvíce sekání právě tou sekerou, takže samozřejmě krásně to působí realisticky a zase to dodává na takový té, na takové té naturalus, prostě na té realističnosti té hry. Já víte, co chci to slovo říct, já ho vím a vím přesně, jak ho říct, jenomže to neumím teď ho zrovna ho říct, jiný mi to jde krásně, ale teď opravdu neumím. Tak, vidíte tady lokace tmavne, pravděpodobně tamto na začátku byl západ slunce a teď opravdu zapadá a ještě začala bouře, takže opravdu nic veselého, spíše takové depresivní místečko tady. A k tomu ještě ty zombíci, to je taky samozřejmě něco. Já se nechci moc soustředit na příběh, protože ten samozřejmě byste si potom, pokud byste si to zahráli, tak byste si ho užili sami.
A taky samozřejmě tady bude z této hry jenom zatím jedno video, prozatím určitě, které právě je do tohoto halloweenského speciálu. Takže se na příběh za stolik soustředit moc nechci, spíše na komentování samotného hraní. Tak, ok. Hele, zombíci, tak pojďka, přeběhnu tohle, ježišmarja, ou. O, tak to bylo hodně těsné. Čau, kámo, ježiš. Nechtěl bych být vámi. Vidíte, že našemu hrdinovi to opravdu dobře skáče, dobře mu to běhá, ale samozřejmě opravdu všechno fyzicky náročného unavuje, což je, jak jsem řekl, už super a opravdu se mi to hodně líbí. Ta samotná hra se mi hodně líbí, ať už po grafické stránce, tak po hratelnostní stránce. Já už mám nahráno něco málo přes hodinku. Ajaj. Ježišmarja, běž, ok. Něco málo přes hodinku. A musím říct, že mě to opravdu velice baví. A teď ale musím hlavně běžet. Ok. Bojovat s nima opravdu nemá cenu, protože mám jenom sekerku a to by jsem se unavil, než by jsem je všechny dorubal a oni by mě zabili. Tak. Víceméně už jsem snad jako v bezpečí. Ježišmarja. Ojej, tak jsme se prohodili. Ty spadnul, víš to. Tak. Dobře. Les. Ne. Jak padají chudáci. Tak jo, pokračujeme dále. Jinak, nemluvil se stín s nějakým stínem, jakoby, to ne, ale mluvil o těch, právě o těch zombících, říkají jim stíny. Takže tady se takhle jmenují. I don't understand, man. If he's already dead, why do we need to hang him? Power must be made visible. They should know that we're keeping watch on him. Who? Those things? No, I mean the survivors. Besides, what the hell do you care? Orders are orders. Come on, let's go get the next one. God! Weighs a ton! Hey, buddy. What lasts longer? Bricklayer's house or carpenter's house? I bet you $100 you can't solve it. Carpenters? Listen, when someone asks you something like that, you just answer, the toughest house is the grave diggers. All gravestones last forever. Till fucking doomsday. You asshole. No, takže tady na té pumpě jsme mohli vidět dva chlápky zbavující se právě tady zombíků, nicméně se nezbavili zrovna dobře, protože jeden ten zombík byl ještě živý, no dobře, a bohužel, nebo nevím, řekněme bohužel, jedno z nich zabil a druhý odjel. My pokračujeme samozřejmě naši cestu napravo, nečekané. Plošinovce. Tady tyhle zombíky zabiju, nebo respektive tohle zabiju, na tamty se vykašlu, ať zbytečně nezdržu a neunavuju mého hrdinu. Tak, co pak máme tady? Jak vidíte, tak bouře opravdu se stupňuje a už se nám to tady pěkně tmaví. Ne. Au. No, ne, že umřu. Tak to teda ani náhodou, chlapci a zombačky. Já raději padám, protože tady opravdu nechci zůstávat, vzhledem tomu, že nahoře, vlevo nahoře vidíte mé životy, jež jsou představeny těmi třemi obdélníčky a jak vidíte, tak už mám jenom jeden ze tří obdélníčků. Docela lékárnička by se mi hodila, ale mi to se nebudu vůbec zabývat. Co je tady? Je tady něco nahoře? Počkat, tady nic není. Musím jít dolů. Tam jsou dveře, které se dají prorazit. Stačí se rozeběhnout proti nim. A musím raději pohnout, protože ty zombíci už si mě všimli a zpozorovali mě. Takže já opravdu nechci, aby samozřejmě s tím
s tím jedním dílkem na mě šlo nějak moc. A co pak je tady? Jo. Bouře přestává. Nicméně se stmívá. To znamená, že samozřejmě atmosféra tuhne. A myslím, že už vidíte, proč jsem si tuhle hru zvolil, protože se k tomu podle mě zatraceně hodí. Tady přelezu. Funguje to? Ne, bohužel to nefunguje. Já potřebuji tadyhle, bohužel to je mimo, nemá to napájení a já to potřebuji zvednout, tyhle vrata garážový. A to provedu tak, že zapnu samozřejmě napájení. Tohle taky nefunguje. Sakra, tady je zombíku. To bude něco teda. No, dobře, pokračujeme. Tady zapneme. Zombíci se nám probudili. To je jedna věc samozřejmě, ale zase na druhou stranu, pojďte sem, se nám zaplo napájení, takže já to snad můžu všechno už dobře zmáknout. Tady je elektřina vyvedená do vody, pravděpodobně tam bude voda nějaká, to znamená, že přece jenom tam není dobré les, jak jste poznali na těch zombíčcích. Tak, tadyhle já si přeskočím, aby jsem se nedotýkal země. Teď už si můžu krásně otevřít ty garážová vrata. A proč jsem to vlastně dělal? Jestli si všimnete, no tak všimneme si, že ano, tak tadyhle je sloup. Ale na ten sloup já nevyskočím, takže já potřebuji tadyhle si vzít tuto bednu nebo něco, co to je. Ani sám nevím, vypadá to jako bedna a odtáhnout si ji pod sloup, aby jsme měli dostatečnou výšku na vyskočení na tento sloup a dostali se dál. Tak. Víte, že klasický formát těch plošinovek, jenom je tady opravdu krásně provedený, graficky i hratelnostně. Opravdu se to dobře hraje na to, že to je, myslím, že port z konzolí, tak se hraje opravdu pěkně. A tohle momentka vypadá, musíte uznat, nádherně. Celá ta hra vypadá nádherně. Ty staneš, co? Já si tě nebudu radši všímat. Dobře, přeskočím a vlezeme dovnitř. Jak vidíte, tady je to právě to odkreslování těch, nebo dokreslování spíše těch temných míst. Wow, no do prčic. Tak to nevyšlo, ježišmarja. Tady nic není, dobře, takže já tady raději vyskočím a vyskočím, že ano, tak a kašlu na ně, protože nechci s nimi nic mít společného. Chtěl by to najít lékárničku, ale to bych sem chtěl asi moc zatím, takže budu se jim raději takhle krásně vyhýbat. Ono s... Hele, tamhle je lékárnička. Super, bezvedne. Jsem stejně... Počkej, nedá se jít tamhle nahoru? Ne. OK. Takže, tady je lékárnička naštěstí, takže se vyléčíme, což je super. Jak vidíte, tak nám to dodá opravdu celé životy. Nejenom jednu kostičku, což samozřejmě je podle mě dobré, protože pokud by jedna lékárnička, která opravdu není častá, dodávala jenom jedno, tak by to bylo ještě mnohem těžší. Tak, tady nám to říká novou věc, řekněme, ale už jste ji viděli před pár vteřinami, ani ne před minutou, že můžeme takhle se zpátky odrazit od zdi, to znamená, že můžeme hop a počkej, hop a hop, takhle, že nemusíme, že tím se dostaneme vlastně ještě výš než normálně. My se ale teďko dostáváme docela vysoko, já se potřebuji dostat tamhle na ten žebřík. Tam se dostanu se tam sprintem, já myslím, že jo. Op, yes, ale bylo to opravdu těsný, ale jsem už zatraceně vysoko docela, abych řekl pravdu. A líbí se mi ta hra a myslím, že vám by se mohla líbit taky, ta atmosféra je tam opravdu hutná. Takže docela hodící se, co je tady? Říkaj, pravděpodobně se má jít klasicky doprava, ale co pak je tady? Tady by něco být mohlo. Jo, ale co to je? Další nějaký secret, který se hodí. Nebo hodí. Řekněme, že se hodí, ale ne samozřejmě pro nějaký postup příběhem nebo postup hrou. Tak. Přeskočíme. Ty byty. Ne.
Ty byty jsou opravdu pěkný. Líbí se mi to, jak opravdu se dost... Jak ne, nejsme jenom ve venkovních prostorách, ale opravdu se dostáváme i do těch baráků a to plynule přecházení mezi tím je superové, podle mě. Tak tady máme několik zombíků, je tam něco zajímavého dole? Jako životy... Ježišmarja, to jsem asi podělal, co? Au. Au. Ne, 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 umřete všichni. Nevám vás rád. A můj hrdina je už unavený, takže kaštu na vás. A mám zase opět jenom jeden obdélníček životu. No, tadyhle vidíme generátor, který nejde vypnout, bohužel. Lékárnička by se hodila, není. Je, jak nečekané. Takže já to budu muset jak si přeskákat. Já myslím, že už všichni víte jak přibližně. Budu to muset přeskákat na těch lžících. Takže op, chytni se správně. A tak to bylo těsné, super. A tady se chytí krásně téhle tyče. Nezvadné. Přeskoč. A lékárnička, takže naštěstí jsem opět pln. A dostávám se do nějakou zátarasu vojenskou. Protože očividně samozřejmě armáda zareagovala nějak, ale nezareagovala zrovna nejlépe pravděpodobně. Jak vidíte, ale tak samozřejmě. Hele, máme revolver, tak to je bezvadné. I'm not sure you ought to do it. Ben Parker, since when did you ever have a problem with excess? I need to learn how to shoot this thing. I'm sure I'll need it. This ain't like the rifle you carried in the mountains. First, you need to load it. The key resides in being quick, like those guys in the casinos for cards. Quick fingers, soft hands. Practice makes perfect. Tak, dostali jsme zbraň, nebo respektive ve hře jsme sebrali zbraň a teď jsme se ocitli malinko v minulosti a vzpomínáme na to, jak jsme se učili střílet. Takže tadyhle vidíme, že opravdu máme zbraň a učíme se střílet. Nabijeme si všechny náboje, protože samozřejmě musíme nabíjet, jak jsem říkal, že hra je opravdu realistická, nebo zakládá se na té realističnosti, tak musíme nabít každý náboj v tom bubínku, což se mi opravdu líbí a to často nebejvá, nebo respektive snad jsem to ještě neviděl. A teď máme sejmout tuhle plechovku, což není nic obtížného. Teď máme sejmout tuto vránu. Což taky snad není nic obtížného, pokud se na ní namířím, tak do hlavičky, vráníčko. Hej, vráno, jsem tě sejmul. Dobře, a teď máme sejmul tohoto zombíčka, který je přivázán k telegrafnímu sloupu. Tak jo, kamaráde. Jinak, vidíte, máme tadyhle takovýhle... V blízkosti té zbraně máme takovýhle zobrazovač, kam míříme, nicméně samozřejmě ten nedosáhne daleko. Ale pokud na něco opravdu už zamíříme, tak se nám tam objeví takovýhle červený zaměřovač, což je podle mě řešeno krásně. Oh, ty jsi mrtvej. Mrtvej je znovu mrtvej. Já si tady naberu náboje, ale nevím, jestli ještě k něčemu budou. Přebiju. A je to. Jsme znovu opět v naší temně ponuré hře, už ne v žádné krásně prozářené sluneční vzpomínce, takže bohužel opět jsme tady na tom samém místě, kde nás zrovna nechtějí. Já mám tendenci sejmout tamhle tu vránu nahoře, jestli by to šlo, asi ne, bohužel. Halo vráno, nejdeš sejmout, dobře, nevadí, stejně jsem tě neměl rád. Naberu si náboje nazpátek. Tak, a budu se snažit pokračovat, nicméně já musím se vrátit malinko a tadyhle musím sestřelit zámek u žebříku, aby se mi sesunul
a já mohl přeručkovat na druhou stranu. Protože tam jste viděli, že je to zatarasený, je tam ostnatý drát, který náš hrdina opravdu neumí přelézat, takže což mu nemůžeme mít nějak za zlé, takže to musíme řešit takhle trošku odlišnou cestou. Tak je. Jaký hlášení. To my si nebudeme všímat. Lez dolů rychleji, nemůžeš lézt dolů rychleji. Což, hele, tadyhle, nějaká mrtvolka. Počkej. Rychle. Do hlavy je musím střílet. OK, nechtěl bych být ani tebou. No, já přebiju. A raději pokračuju dál, jinak sekera mi zůstala, abyste si nemysleli, že jsem ztratil sekeru. Tu mám klasicky, s tím můžu útočit a pokud zmáčknu druhé tlačítko myši, tak mi to takhle krásně zaměří. Co pak je tady? Ta lékárnička? Jo, ta lékárnička, to jsem zrovna ani nepotřeboval, což je u mě vzácnost možná docela. Tak, krásně. Au. Počkat. Opovaž se. Pěkně. Mám ji tady? Nemám ji tady, určitě ne. Tadyhle musím něco s tím udělat. Ale co? Ale kde? Co mám udělat? Nebo tady ještě něco? Co je tohle? Ta lékárnička. Au. O to už vím, samozřejmě. Jo, jasně, stačilo se skrčit, což jsem si myslel, že jsem dělal, ale bohužel nedělal. Bohužel, jak vidíte, tak mi oheň blokuje cestu, takže to opravdu přeskakovat nebudu, takže musíme nějak vymyslet něco, aby jsme se přes ten oheň dostali a snad se nám to povede, jdeme na to. Jak tahle momentka je zase krásná, opravdu tady vidíte, proč jsem si hru vybral, protože ta atmosféra je krásně temná, je taková, neříkám, že je to zas tak hororový, to samozřejmě ne, spíše vůbec, ale ta atmosféra tam přece jenom je, takže myslím, že tahle hra tady v tomto našem speciálu jen tak nezapadne. Tadyhle je nádoba s vodou. A jdem ji teda dostat dolů, ne? Sakra. Za prvý to muselo bolet. Ale za druhý to snad bude fungovat, takže se jdeme podívat, jestli oheň je uhašen, já myslím, že bude všechen uhašen, což by neměl být snad žádný problém s tím už. Ano, oheň je uhašen, takže krásně můžeme slézt. To se mi na té hře opravdu líbí, že je taková interaktivní a cítíte se, že tady máte opravdu sílu, ale jakoby realistickou sílu, že to není nic přehnaného, což častokrát u her není zrovna doladěno, jak se mi tak často zdá, ale tady se mi to opravdu líbí, jak je to vykreslený, ta realističnost. Zřícení na domů. Tak. Je, čau, jsem si tě nevšim. Nevadí, no. Naštěstí jsem tě zabil dobře. No, lezeme pořád nahoru. Což už jsme ve slušný vejšce, takže kdyby se nám tady něco pod nohama rozbilo a my propadli, tak by to asi nedopadlo zrovna nejlépe. Ale tak musíme doufat, že se nám pod nohama nic nerozbije. A my nepropadneme. Samozřejmě. Hotel. Takže tohle byl nějaký hotýlek. Musíme. No, chytně tak, přeskoč, krásně. Je tady něco? Ježišmar, co to sakra bylo? Přeskoč, ale tady někdo je, takže to, jo. Co pak tady je? Náboje, super, bezvadné, ty se hodí, mám 13 nábojů a 6 bubínků, takže to je super podle mě, to je dobrý počet, vzhledem k tomu, že docela se mi daří střílet zombíky do hlavy, a na to umřou v uvozovkách nejednu ránu. Takže náš hlavní hrdina říkal, že tyhle ty plaňky, nebo tyhle ty dřevěné trámy, řekněme, nebo prostě plaňky jsou spíše lepší, protože to je opravdu chatrný, blokují průchod nahoru na střechu. A že by tyhle ty
tyhle stíni, nebo tyhle zombí mohli pomoci. Takže já ne zapískám, nebo zařvu. No proberte se, to tady můžeme dělat, aby jsme je přilákali na nějaký určitý místo. A oni jak to zatíží, jak na to půjdou, tak koukejte, co se krásného stane. Já vím, že byste to nečekali, ale ano, rupne to a oni propadnou. Tím je to uvolní cestu dále, já se samozřejmě budu moci dostat opravdu na střechu tam, kam si, protože tady odsaď by jsem se nikterak nedostal. Tam je drát ozubenej, takže to, tím procházet opravdu nehodlám. Tak, ale tady už vidíte, že krásy nám propadly, tadyhle byly také ty paňky, takže teď už se tady můžeme dostat nahoru. A můžeme to perfektně proskákat. Hele, co to tady? Ježišmarja. Co to tady bylo? Looks like somebody had a hard time with the end of the world. Everybody reacts to fear differently. No, musíme pravděpodobně tudy. Protože, jo, žebřík. No, nechtěl bych vývoj kůže takhle skákat, i když by mě to docela bavilo, abych řekl pravdu, ale tak mít víc životů, no, tak to zkouším. Super. Líbí se mi ta akrobacie toho hlavního hrdiny, protože je krásně udělaná, dobře se ovládá, všechno je takové plynulé. Super. Co to? Helikoptéra. Helikoptéra, kde je helikoptéra? A tady. Dobrá. Tady zase vidíme elektřinu, takže já musím opravdu opatrně. Vyskoč. Jo, takhle. Hop, hop, a tak. Hop, hop. Super, bezvadné. No, tak tohle to už je pěkné. O, sakra. Pěkně. O, sakra. O, tak to nebylo asi hodně moc příjemné, ale tak přežil jsem to naštěstí. Nepovedlo se mi to tak, jak jsem očekával. Ale hlavně, že přežil. Jo. Dobře, tadyhle máme zase generátor a zase na zemi je voda, to znamená, že tam, kde ta voda je, tak tam opravdu nedoporučuji šlapat, ale jsou tady dva zombíci. Ježíš, unavuje mě to. Unavuje mě to. Odstrč je do toho, odstrč. Ještě kousek, odstrč. Dobré, super. Jak jste viděli, tak jenom tím, že se drží na té tyči, tak to unavuje, což je samozřejmě logický, ale je to krásně realistický. Že já vypnu generátor. Já tady pokud si pamatuju, tak se nám to vypne opravdu na krátkou chvilinku. Ano, na krátkou chvilinku, takže já hned co to vypnu, tak se musím rozeběhnout a proskočit pod tamhle těmi vraty. Takže držte mi palce, protože to bude opravdu natěsno. Tak běž a proskoč. Super, bezvadný. Bylo to natěsno, jak jsem říkal, ale povedlo se to. Tak tadyhle tu krabici můžeme kousíček otlačit. Tak, hlavně, dobrý. Bezvadné, co pak je tady? Jo, tadyhle můžeme použít tady tu skříň, aby jsme se dostali do vyšších pozic. Což se samozřejmě hodí, protože tam se potřebujeme dostat. No, slyšeli jste, že se... Ježišmarja, čau. Slyšeli jste, že se venku teda něco děje. Nějaké auto se tam vybouralo a potom byla slyšet střelba, takže opravdu... Zajímavé věci se tady dějí. To je to bude to auto, ne? Možná. Halo? Wow, tak to je opravdu zajímavé. Pěkně se nám to tady vysekalo všechno. Tak. Zabijuje? Zabijuje, super. A tebe jsem netrefil do hlavičky, bohužel pouze do krku. Tak já si to tady přeručkuju po telegrafních drátech. Dobře. By neměl být snad problém, pokud by se neroztrhli. Ježišmarja, těch je.
let me die in peace. Sam? Is that you? Wayne? Come. Come in. Fast. What the hell happened? Everything is my fault. Sorry, Wayne. Oh, God. I'm sorry. It's okay. It wasn't a good idea coming here. They've gone crazy. Those men appeared out of nowhere and attacked us. Good God, they've shot me. I'm bleeding to death, Wayne. Where are the others? The whole world is dying. Where have they taken them? I'm dying, Wayne. You were going to die anyway. No. No. I don't want to die. No. I have to save my comrades. Where have they taken them? Wayne. The safe point. They're all there. Women. Where have they taken them, Sam? Children. Tell me now. You've got to... Women, children, my family. Carla's dead. And now you are too. I've got to get to that safe point. No, takže jsme viděli, že další známý našeho hrdiny zemřel. Takže nám padají tady opravdu rychle. A teď jsme v nějakém obchodě. Což se možná může hodit, tadyhle já si rozstřím zámek teda. Padací. Jej. Už se dostali dovnitř, protože se snažili sem dostat, což je pěkné. Televize. Zapneme televizi. Zastřelíme televizi. Ne, budeme střílet televizi. Jo, wow. Počkat. Co pak je tady? Tadyhle je průchod. Nicméně. Wow, padejte. No, dobře. Aha, takže tam byl zakódovaný průchod, naštěstí jsme ty kódy měli už, nebo respektive já už jsem je měl. Tady zombačka, ty staneš a to je mi úplně jasný, ale zabít ještě nemohu, co? No, tadyhle potřebujeme si otevřít tyto vrata, ale jak vidíte, tak bohužel je to zase bez napájení, takže my musíme opět zapnout energii, elektřinu respektive, aby jsme mohli. Už to jede, zombačku zabiju. Děkuji. Byla s tebou zábava, přebiju si pro jistotu. A jdeme to otevřít, tím se dostaneme snad dál. Pokud to teda půjde, jo, vypadá to, že bez problému. No tak. Au. Dělej. Aha, ježišmarja. Dělej. Ale jako vážně, dělej. Jako už? Jako myslím, že už by to šlo, jo. Dobře. A sakra, je jich tady hodně a musíme opravdu běžet, protože tohle by se nevyplatilo s nima bojovat. Myslím, že by se to opravdu nevyplatilo s nima bojovat a touhle s tou pasáží já se s vámi loučím z tohle z toho halloweenského speciálu, z dalšího videa z tohoto halloweenského speciálu. Doufám, že se vám tato hra líbila. Já myslím, že je velmi pěkná a velmi povedená, takže si ji určitě zahrajte, pokud se vám líbí a doufám, že se vám celý halloweenský speciál líbí, protože snad je to něco originálního. Tak, přeskočíme ještě posledních pár minut, nebo píše vteřin běhu. Hraje nám do toho krásná hudba. Přeručkuj. A jsme u konce. Until it's too late.